Ahoj, vítám vás na dnešním fotodni. Je to akce, při které fotíme první díl časopisu. Je tady hromada fotografů, postavili jsme spoustu scén. Fotíme jak se zábleskovými světlama. Dneska nám půjčili světla kluci z 4 Studio, kterým děkujeme. Máme světla Godox. Fotíme se suchým ledem, ale máme tady i scény na přirozené světlo, máme tam postavené květinové ateliéry, spoustu krásných modelek, takže věříme, že první číslo našeho časopisu bude velký úspěch. Suchý led a holky jsou šikovný. Neny, jaký to tady dneska je? Je to tady úžasný právě, spoustu zkušeností, spoustu nových kontaktů, takže jsem maximálně spokojená. Musím říct, že příště určitě se musíte zúčastnit. My jsme si to dneska všichni užili, pokud byste chtěli dorazit příště, sledujte nás na Facebooku, na webových stránkách a já budu hrozně ráda, když dorazíte a potkám se i s vámi.